Milí přátelé, tohle byl divný rok, ale my všichni tady u pražských symfoniků věříme, že ten příští bude mnohem lepší a že se opět budeme setkávat osobně tady ve Smetanově síni. Tedy mnoho štěstí a zdraví do roku 2021. Ladies and gentlemen, me and the Prague Symphony Orchestra in this exceptional time, we wish you and your family happy new year, full of health, happiness, love, and above all, mental well-being. Happy New Year! Liebe Damen und Herren, das Jahr 2020 war ein seltsames Jahr, aber wir alle bei Prager Symphoniker glauben, dass das nächste Jahr wird wieder normal und besser sein. Und also ich wünsche Ihnen im Namen von Prager Symphoniker viel Erfolg und gesund im Jahr 2021. Ake mashite omedetou gozaimasu. Yoi toshi ninarimasu youni. Hall de oai shimashou. Sanpai!